Krásný den, milí diváci. Přináším vám sadu aktualit z Libereckého kraje. Vše prostřednictvím regionální zpravodajské relace televize RTM. Se značně stíženou dopravní situací se v průběhu letošního léta musí vypořádat nejeden řidič projíždějící Jabloncem nad Nisou. Současná dočasná omezení by však měla ve finále pomoci budoucímu většímu komfortu na komunikacích ve městě. V Jablonci nad Nisou probíhá přes letošní léto celá řada velkých rekonstrukcí komunikací, a to jak pod správou státu či Libereckého kraje, tak též městských. V rámci těchto nutných oprav se dočkala své potřebné revitalizace též ulice Ladova. Já bych řekl, že Ladová ulice je poměrně bolavé místo, co se týká komunikací v Jablonci. Občané již dlouho volali po tom, abychom tady udělali nový povrch a chodníky, ale bohužel nemohli jsme k tomu přistoupit, protože bylo potřeba vyměnit sítě, které se nacházejí pod komunikacemi. Povedlo se nám na letošní rok naplánovat a skoordinovat se správcema sítí, aby provedli obměnu toho, co mají uložený pod komunikací. V současné době vidíme, že tady probíhá výměna kanalizace vodovodu a bude následovat výměna plynovodu. Po provedení těchto prací my uděláme provizorní povrch, abychom přečkali zimu, a na jaře máme naplánovanou velkou rekonstrukci povrchu, včetně chodníků. Potíže nějaký jakoby nepředpokládaný asi nejsou, je to prostě hluboko, celá ta stoka je 4 metry, nebo okolo 4 metrů hluboko, takže podle toho to probíhá, že to nejde tak rychle, jak by si mnozí představovali. Nicméně nějaký harmonogram a ten asi dotržíte. Harmonogram je plus minus se drží. Co se týká těchto akcí, které probíhají v současné době, tak nás to nebude stát vůbec nic, protože to investují správci jednotlivých sítí. Nás bude čekat ta veliká investice do povrchu na příští rok. Já neumím říct ještě přesnou částku, protože v současné době se dokončuje projektová dokumentace a dělají se položkové rozpočty, ale odhadem to bude stát určitě částku 10 milionů. A ono všeobecně po území Jablonce nad Nisou je čilý stavební ruch. Já si myslím, že to je z mého pohledu dobře, protože správci sítí si obměňují to, co mají uložený v chodnících a v komunikacích, a my potom budeme moct následně pokračovat z povrchy a budeme moct budovat nové chodníky a opravovat komunikace. Já jsem nikdy nechtěl opravovat chodníky a komunikace, když jsem věděl, že sítě nejsou v pořádku. Připadá mi to jako mrhání prostředky, abych já letos udělal nový povrch a příští rok mi do toho vlezli síťaři a začali provádět své práce. Tato koordinace se nám daří i díky tomu, že od roku 2011 město je správcem komunikací, probíhají pravidelná jednání se správci komunikací, a toto, co dneska vidíme v Ladově ulici, jsou právě plody toho, že tu práci koordinujeme a vzájemně se domlouváme. Drobné opravy komunikací, parkovišť, vodorovných značení a chodníků provádí také samo město. Já si vůbec myslím, že ty chodníky je poměrně zapomenutý problém v městě Jablonci a že i v příštích letech se na to budeme muset intenzivně zaměřit. A tam, kde děláme rekonstrukce chodníků, budeme dbát, abychom vybudovali i bezbariérové sjezdy pro vozíčkáře. Na citované drobné opravy probíhající na území Jablonce nad Nisou je v jeho městském rozpočtu připravena částka 9 milionů korun, ze které je podle slov náměstka primátora zodpovědného za finance v současných dnech postupně ukrajováno. Jan Štol, televize RTM. Také v letošním letním období policie České republiky realizuje velké množství dopravně bezpečnostních akcí. Jejich cílem je jednak kontrola účastníků silničního provozu, jednak zejména jejich informování v oblasti zajištění první pomoci. Tentokrát se řidiči mohli s policisty a se členy Českého červeného kříže setkat v Liberci. Další dopravně preventivní akce s názvem Chraň život svůj i ostatních, kterou pořádá policie České republiky ve spolupráci s Českým červeným křížem, se konala ve čtvrtek 7. srpna v Liberci, konkrétně v ulici Vratislavická směrem do centra. Do této doby se akce konala například na Semilsku, Českolipsku a Jablonecku. Tato akce má zvyšovat vědomosti a znalosti řidičů v oblasti poskytování první pomoci a také znalosti bezpečného pohybu na místě dopravních nehod nebo v případě nějakých havárií vozidel. Důležité je také, aby ti řidiči znali důležitost reflexních prvků, a také cílem této akce je mimo jiné kontrolovat a upozorňovat na povinnou výbavu, zejména na autolékárničky. Budeme kontrolovat autolékárničky, zejména jejich dobu platnosti, neboť v tomto období končí platnost autolékárniček, které byly pořízeny v roce 2011 jako nové. V případě, že řidiči se zúčastní naší akce a poskytnou první pomoc zraněnému cyklistovi, tak budou odměněni novou autolékárničkou, která má platnost až do roku 2017.
Dopravně preventivní akce byla výjimečná tím, že řidiči nebyli za drobné prohřešky sankcionováni. Pokutě však neunikl jeden motorista, který řídil pod vlivem alkoholu, a tři řidiči, kteří neměli v pořádku technickou kontrolu vozidla. Součástí této akce byla opět, stejně jako například v Jablonci nad Nisou, simulace lehké dopravní nehody cyklisty. Figurant utrpěl oděrky po celém těle a krvácení z dolní končetiny. My se snažíme prostě přimět řidiče, aby nebyli bezohlední, aby vlastně, když něco takového vidí, aby zastavili a dokázali tomu dotyčnému člověku, který je zraněný, nějakým způsobem pomoct, to znamená umět poskytnout první pomoc. Dneska jsme tady proto s policií, protože policie nám vlastně v té součinnosti pomáhá ty řidiče zastavit, protože my sami nemůžeme, a vlastně těm řidičům nabídneme vyzkoušet si poskytnutí první pomoci, ale hlavně umět použít obsah lékárničky, kterou většina řidičů má v autě, tak jak ji koupili zabalenou a ještě ji nikdy neměli rozdělanou, a potom, když dojde vlastně k nějakému takovému zranění, tak nevědí, na co ten materiál v té lékárnice použít. Tak dneska máme tady sebou lékárničky, kde si vlastně řidiči budou moci vyzkoušet obsah té lékárničky při poskytování první pomoci. Pak tady máme teda figuriny na resuscitaci, to znamená, že i při těch úrazech, při dopravních nehodách jsou lidi bezvědomí, tak aby dokázali teda udělat ty život zachraňující úkony, to znamená zajistit životně důležité funkce, dýchání a srdeční činnost a následně teda i to přivolání záchranné služby. Ošetření figuranta si vyzkoušelo celkem 18 řidičů. Do budoucna jsou v plánu i další akce tohoto typu. Michaela Vlková, televize RTM. Je to právě 120 let, co se baron Theodor von Liebig, zakladatel liberecké automobilky RAF, vydal na svatební cestu s vozem značky Benz. Tento okamžik se do dějin zapsal jako historicky první dálková automobilová jízda. Milovníci automobilových veteránů si tento okamžik připomněli veterán rally pod názvem Riviera Severu, která započala pod libereckou výšinou. Zároveň je předposledním závodem v seriálu 9 závodů veteránů Czech Hero Ride konaných napříč Českou republikou. Každá rally poukazuje na jedinečnost daného regionu. Jsme se snažili, aby vlastně to uctili tu památku vozidla, která jako mají trošku jako v tom veteránismu a vůbec jako trošku punc. Ne, že bych jako chtěl jako hanit, že třeba jako Cadillacy a nebo Harley, že jsou špatné, že jo, to určitě ne. Ale tady jde o to, aby to uctěla vlastně ta auta, dejme tomu, která už ten automobilismus rozběhla, to znamená začátek těch 20. let, 30. let a potom o něco dál. Je to právě ta snaha ukázat lidem zajímavé místa České republiky a přiblížit je vlastně takovou netradiční formou spojení s těmi veterány, nejenom těm milovníkům aut, ale vlastně celé rodině, protože ten program, který to doprovází, je určený pro celou rodinu. Každá má svoje zvláštní pravidla, každá ta soutěž je trošičku jiná, některá je orientační, nikdy to není úplně klasický závod. Cílem závodu bylo co nejrychleji dojet na libereckou výšinu. Trasa byla dlouhá kolem 1 kilometru a desítky let stará auta a motorky musely zvládnout lesní cestu a mírný kopec. Podle slov hlavního organizátora jim to ale žádný problém nedělalo, protože na takovýchto cestách vyrostly. Vítězové se řeší tím způsobem, že dostávají body za určité splněné disciplíny a samozřejmě se řeší trošičku i ten čas. Čekají na ně zajímavé poháry, ocenění a pro řadu z nich je to samozřejmě i ta prestiž, jakoby umístit se na těch předních pozicích. Zatím jsou tady jenom Češi, Němci zatím nevíme, protože ty dělají a prostě máme to tak nějak jako na polovinu potvrzeno. Na libereckou výšinu se vydalo přibližně 20 posádek. Větší účastí se těšil závod na Sychrov, který odstartoval na náměstí před libereckou radnicí. Automobilové veterány pak ještě čekal výjezd na Ještěd a přípravy na poslední závod Czech Hero Ride, který se uskuteční v Plzni. Tereza Valchová, televize RTM. Náš region byl po celý letošní 1. srpnový týden hostitelem výtvarníků z celého světa. Jejich pobyt byl zakončen hudbou i příslibem návratu. Rychnov u Jablonce nad Nisou premiérově hostil mezinárodní výtvarné sympozium zaměřené především na krajinomalbu. Umělci z různých koutů světa se do našeho regionu sjeli nejen tvořit,
ale také si vzájemně mezi sebou předávat své zkušenosti a podělit se s nimi i se zájemci z řad široké veřejnosti. Vzniklo spoustu krásných obrázků zaměřených přímo na krajinomalbu a bylo tady hromada zajímavých přednášek nejenom z výtvarných oborů, ale i z dalších uměleckých oborů, ale třeba i z historie nebo z archeologie. Potom tady proběhlo několik zajímavých koncertů a jinak hodně navštěvovaný byly třeba dětské dílny například, anebo 3D papír dílna. Byl pomalován teda podchod na vlakovém nádraží právě přímo street artistou. Tak zbyde po nás něco a díla, které tady vznikly přímo na tom sympóziu těch účastníků, tak budou putovat po výstavách, které budou tady v Rychnově například, v Praze bude výstava, v Liberci, v Kamenickém Šinově v muzeu a ještě na dalších místech. Celotýdenní akce vyvrcholila závěrečnou vernisáží doprovozenou rozmanitým koncertem plným různých stylů a žánrů. Ještě před touhle kapelou tak tady vystoupil hráč na didgeridu a potom tady byla kapela z Plzně Miritis, který hrajou středověkou a nejen středověkou hudbu a teďkonc tady následuje kapela z Holandska, která sem přijela, která tady měla malý turné v České republice a který hrajou post-rock a jmenují se Edgar's Hair. Podobné mezinárodní výtvarné sympozium, ovšem vždy odlišně tematicky zaměřené, hodlají pořadatelé z řad spolku Bez mezer pořádat pravidelně vždy jednou za dva roky. Mezitím by měly pod jejich taktovkou v Rychnově u Jablonce nad Nisou probíhat pravidelné kurzy z výtvarných i dalších uměleckých oborů. A letos v listopadu zde slibují uspořádat Festival světel. Jan Štol, televize RTM. Nyní se vydáme za zábavou, přesně řečeno na svatovavřineckou pouť, která o víkendu probíhala v Chrastavě. Chrastava společně s místními hasiči pořádala tradiční pouť, která k tomuto městu neodmyslitelně už po léta patří. Letos se ale poprvé konala na jiném místě. Pořádá se několik let, ale pořádal to místní sportovní klub Spartak, ale letos Spartak to odmítl pořádat, takže město se rozhodlo společně s Chrastava tuto tradici nechat a rozhodli jsme se to pořádat právě v prostoru za domem hasičů a za naší hasičárnou. Chrastavští i přispolní se mohli těšit na víkend plný zábavy. Na své se přišli jak děti, tak i mládež a dospělí. Jako hasiči jsme připravili občerstvení, tradičně jako vždycky máme bursty z ujírny, letos jsme dodali nějakou klobásu a doufáme, že příští roky snad dodáme ještě nějaký guláš nebo langoše a podobně. Líbí se mi tady ten strašidelný hrát. A tam je ten simulátor 4D. Tak líbí se mi tady všechno. Zkoušel jsem novou dráhu, to 4Dčko a ty autodromy. Líbí se mi tady, to tady hezky, byli jsme na atrakci, byli jsme ve strašidelném hradu a i u dětí proběhly všechny atrakce. Je to lepší, než to bylo. Vždycky to bylo na škváře, teď to máme na trávě, takže to určitě lepší. No docela se to jim vydařilo, hezké počasí, plno dětí. Vypadá to schopně tady. Mně se tady moc líbí autíčka. Mně se tady nejvíc líbí ty střílečky s míčkema. Líbí se, ale počasí teda docela je vedro. Ale rozhodně lepší, než to bylo minulý, vždycky každý roky teďko. Rozhodně lepší. Vypadá mi, že to je jako víc pohromadě, je to takový... Jsi takový víc rodinný, takový ucelený, je to pěkný. Pokud je o přípravy, tak ty základní přípravy, tak výbor se sešel před měsícem a tam jsme právě připravovali ty základní věci, pak se ty úkoly přerozdělili a potom vlastně se to zařizovalo. Vše, co si hasiči na pouti vydělali, poputuje na nákup vybavení, ať už se jedná o oblečení nebo například elektroniku. Pouť trvala po celý víkend. Poslední kolotočáři z Chrastavy odjížděli v nedělních večerních hodinách. Tereza Valchová, televize RTM. A Chrastava není zdaleka jediným místem v našem regionu, kde drží tradici vavřineckých poutí. Přiblížíme vám dnes ještě jednu také ze Semilska. Svou letitou tradici má v Tatobytech klasická vavřinecká pouť. Koná se vždy o víkendu kolem svátku svatého Vavřince, ale to z tomu kalendář chtěl, že 10. srpen vyšel na neděli. Letošní pouť je dost dobrá, protože si myslím, že v rámci toho, že letos jsme slavili 500 let výročí obce, takže se nám sem sjelo hodně návštěvníků, jak rodinným příslušníkům, tak i celkově do obce. Nabízíme tady pouťové stánky, pouťové atrakce, samozřejmě nesmí chybět tradiční fotbal. Letos teď zrovna vychází na dnešní den na sobotu, že zahajují chlapi svoji soutěž. A jako letošní novinku pouťovou samozřejmě je zařazený zápas děvčat
z Turnova Pěnčína proti Jablonci. Takže to si myslím, že navštíví hodně pánů a hodně mladých pánů. Zítra tradiční zápas Svobodný ženatý, což upoutá nejenom rodinný příslušníky, ale i kamarádi, známí a tak dále. Další záležitostí, kterou tady máme, protože tady je kostel svatého Vavřince, takže tradiční vavřinecká nedělní mše v kostele a na večer v sobotu tady je taneční zábava pro mladší, starší a pokročilý, kde hraje Roden Band. Dneska startujeme okresní soutěž, pokračujeme další ročník, už to je asi 15. možná 18. rok, co tady hrajeme ligu. Vyšlo nám to zrovna na pouť, takže začínáme s tým FC Studenec. Jaká bude hra? No, doufám, že nedostaneme moc velký náklep po pouti, protože náš tým je převážně složen z hráčů starších, zase zkušenějších, ale pokud proti nám nastoupí nějaký družstvo běhavých mladých kluků, tak to pro nás je horší. Očekáváme početnou diváckou návštěvu, protože je tady pouť a celou pouť jsme tak nějak na fotbalovém hřišti pojali tak, aby diváci se měli na co těšit, takže před zápas budou hrát dívky Jablonec proti Turnovu, pak následuje mistrovský zápas Tatovity Studenec a zítra je takový bombónek, každoroční utkání ženatí svobodní, kdy se sejde opravdu skutečně celá vesnice a diváci si to nadmíru užívají. Muži prvního FC Tatobity před domácími fanoušky bojovali, nakonec však přesto soupeřům ze Studence podlehli 1-2. V předehrávaném utkání fotbalistky FK Boumit Jablonec zvítězili nad děvčaty z Turnova vysoko 5-1. Já bych ho zhodnotila určitě kladně, vzhledem k tomu, že to byl náš první zápas v přípravě, asi po jednom nebo dvou tréninkách. Trošku nám dělal problém terén, protože jsme zvyklí na umělku a zkoušeli jsme mladý holky na nový posty, ale myslím si, že to bylo fajn. Nakonec jsme vyhráli 5-1. A myslím si, že pro nás i dobrý, že dva regionální týmy jako Jablonec a Turnov propagují dívčí fotbal. Vlastně na takovémhle nějakém zápase, kde při té příležitosti je pouť. A myslím si, že to bylo fajn, že to můžeme ještě zlepšit, ale bude to dobrý. Hlavní oslavy hned dvou kulatých výročí, 500 let obce a 300 let kostela, proběhly v Tatobitech již v červnu. Nyní v srpnu obec žila poutí a v září se již těší na pátek 26., kdy zde proběhne koncert Daniela Hůlky. Jan Štol, televize RTM. A závěrem vám ještě, vážení diváci, přeji mnoho zdaru a pohodové srpnové dny. Mějte se fajn.